Vítejte u dalšího videa, dneska to budou další odšoty, doufám, že se vám budou líbit. Dávej si pozor, koho sličuješ. Do piči, vo! Prosím. Že jste kráva! Ty pičo. Zastavte se, i hned. Zastavte se! To si děláte prdel, ne? Ty kráva! Na zem. Na zem. To nemyslí vážně, že mě... Kriple! Jdi do píči, vole. Hej. Jebe mu do píče! Takže on mi dělá pit stop na kole! Jdi pod most. Oh, ty vole. Jeden si byl do kanálu. Jeden bere auto a ujíždí s tím dál. Viktorosu, můžu mám hovoj střelbě? Jo, střílej, stopy, střílejte. Po kolách. Viktorosu, no, po kolách. Je po něm? Dobrý, to je jedno. Nevíte, na to potřebujeme. Další utíká tady. Čum, jako na bodu, čum, tady. Ber ho. Lež na zemi, najbej se! Ukaž mi ruce, tak a tě vidím, nejbej se! To to je pit? To je pit, jo! Já se to na té narvoze! Toto je pit, jo? Dobré, no, kurva, jestli toto je pit? Já se to narval do tebe ze zadu, že tě vyblokuju, vole! Pro nás zůstaneš. Hazar. Tahni už. Odpočívej v pokoji. Dík. Přítel. A sejdeme se tam nahoře. O tvoji rodinu se postarám. Já fakt letím do Číny. Dobrý, už jsem z Číny někde na dálnici, vole. Ale to je Čína, vole, co jsem nevěděl, že to vypadá takhle ústě. Zdar, jak se vyně, ty hovado, kde jsi? Dobro. Určitě jenom montujem kamera. Tak ty vado. A pak na to ten pojbu alarm. Jdu si pro papíry, ty vole. No, ještě tichý alarm bude. Ty jsi někde. Zdravu, ty jo. Už je tady! Co to, kurva? Čekajte na refren. Normálně, ty vole, tak jsem měla dobrou náladu, tak a kunda mi zničí, vole. To? Že mám pocit, že jdu proti směru. Jenom pocit asi. Jo, to je asi to v Anglii. Ano, píče. Jsi fakt jdu proti směru. Ale já jsem dobrý řidič, nemáš se čumpat.
Nechceš jako už je třeba doprava, no. Un, dos, tres, cuatro. Kurva, alo, kde se? Druhá věc, tady ty kamery jsou dělaný tak, aby pokryly samozřejmě minimálně nějakých 140 stupňů, takže... No nic, tak já už půjdu. Ne, zůstaň zase. Ruce. Kurva. Já ti dám ruce, ty kriple. Jo, wasabi. Co napsal? Já jsem ti říkala ten odkaz. Uh-huh. Tady jsem to našla, jsem to posílala ty Drážďany. Co máte za program? Kámo. Co je? Šufus. Co je, co zase... Vám dám vědět, co musím dělat. Mějte se krásně. Mějte se. Zdravíčko, paní obsah. Drž píču. Jo. Jo, to zmrde. Jo. Ještě něco? Nemluv na mě. Máte nervy, paní. Nemluv na mě, ty kundo! Jo, takže napadnutí, dobře. No! Dobrý den. Vítejte ve službě pro testování vašeho spojení Skype. Po zaznění tónu, prosím, nahrávejte až 10-vteřinovou zprávu. Poté vám vaše zpráva bude přehrána. Do rána seš mrtvej, ty zmrde. Pokud jste slyšeli svůj hlas... Počkej. Já vezmu to napravo. OK. Můžem. Yes. Jdem! These motherfuckers! Co ty jsi se vlasil? Co ty jsi se vlasil? To je jebe, to je strom. Zoe, kde jsi to nechal? Kam, dejte do prdele, já zavřu, vole. Je dobrá bonsai. Dobrý bonsai. Dobrý. Popísi bonsai. Kau, nerozumí. Prosím vás, abyste vypnul motor. Vidím, prosím vás. Co zbyt říkat, pane? Nerozumít, prosím. Já nechci, já jdu prýs, nechci. Sank. Jako nabral, píčo. Yes. Zichle. Zíchle! Zíchle do písi, sora! Pratisber do písi! Já srazil do písi, policajto!